mladý člověk, který se začne věnovat velmi specifickému problému, pracuje delší dobu v zahraničí, publikuje vynikající práce a dostává ve 34 letech důvěru, aby vedl biomedicínské centrum. To je něco zcela neobvyklé. Je člověk, který patří mezi novou generaci mladých, velmi progresivních vědců, kteří se nebojí nových výzev a kteří se nebojí jít ve vědě zcela nevyšlapanými cestami. Tím se zabývá výzkumem rezistence na antibiotika. Hlavním cílem je popsat mechanismy šíření rezistence tak, abychom byli schopni nastavit preventivní mechanismy pro zabránění šíření, případně zpomalení a pochopitelně také co nejdéle udržení účinnosti antibiotik. V současné době se vyskytují takové bakterie, které jsou rezistentní na všechna dostupná antibiotika. Pokud by se nám tyto bakteriální kmeny rozšířily dále, tak to může znamenat návrat do doby před objevem antibiotik. Rezistence antibiotik je celosvětový problém, čili je to výzkum, který má vysokou prioritu, jak naši národní, tak nadnárodní. Na tomhle poli pan docent Hrabák publikoval ty své stěžejní práce a v tomhle on může dost pomoci. Výsledky, kterých docent Hrabák dosáhl, tak splňují skutečně ten nadnárodní nadstandard, je plně kompetitivní s jinými centry ve světě. Na vědě je úžasné to neustálé poznávání, dovolím si tvrdit i posouvání hranice lidského poznání. My v medicíně jsme zvyklí, že se nejprve učíme řemeslo, poté se začneme věnovat vědě a posléze sbíráte třeba v pátém nebo v šesté dekádě svého života začnete sbírat nějaké vavříny té vědecké práce. A u něj se to všechno vrátilo velice rychle. Pokud bude v této práci pokračovat, tak možná se dočkáme chvíle, kdy naše nemocnice, a nejenom ty české, ale možná i ty zahraniční, budou používat metody, které měly pro počátek právě v laboratoři pana inženýra Hrabáka. Jako každý malý kluk, tak jsem chtěl být popelářem, chtěl jsem být kosmonautem. Představoval jsem si budoucnost tak, že běžně budeme létat ke hvězdám, že asi budeme zakládat kolonie na Marsu a na dalších planetách. Ale pochopitelně po určitém vystřízlivění mezi 15. a 17. rokem, tak jsem věděl, že se v životě chci věnovat něčemu, kde se budu dále vzdělávat, co nebude ovlivněno přílišnými stereotypy. A řekl bych, že od této doby jsem se postupně začal formovat k té mé vědecké a možná také učitelské kariéře.